Významná rekonstrukce kutnohorské dominanty chrámu svatého Jakuba započala již v roce 2010 obnovou střešního pláště trojlodí. V roce 2015 a 2016 se podařilo obnovit kamenné zdivo severní a jižní věže, včetně západního průčelí, za přispění finančních prostředků z norských fondů. Po obnově tesařských konstrukcí a měděné báně severní věže byl v roce 2017 umístěn na opuštěnou zvonovou stolici nový zvon Jakub Maria. V roce 2017 římskokatolická farnost arciděkanství Kutná Hora požádala o finanční podporu z Evropské unie na dokončení obnovy exteriéru trojlodí a interiéru věží kostela svatého Jakuba. Získaná dotace umožňuje statické zajištění celého trojlodí, včetně podchycení základů jihovýchodní části kostela a kompletní obnovu kamenného zdiva lodi, presbytáře i zákristie, včetně venkovních omítek. S tím souvisí restaurování výplní otvorů, vitráží, oken, dveří a mříží. Součástí prací je statické zajištění severní a jižní věže a obnova interiéru obou věží. Zakázku vysoutěžila akciová společnost Avers, která se podílela i na obnově obvodového pláště dvojvěží v letech 2015 a 2016. V neposlední řadě proběhne restaurování nástěnných maleb v interiéru kostela a uměleckých děl, které budou součástí nově zřízené expozice na Charvátovské kruchtě. V rámci této části obnovy bude upravena farní zahrádka pod vyhlídkou u arciděkanství. Tyto práce započaly v květnu 2019. Pojďme se nyní ohlédnout, co se v uplynulém roce podařilo realizovat. Před statickým zajištěním základu byl proveden archeologický průzkum na jihovýchodní straně kostela. Archeologové se zabývali podložím v blízkosti zákristie a obnažili základové zdivo na úroveň základové spáry, aby ověřili předpoklady geologického průzkumu, případně pozůstatky důlní činnosti. Průzkumem nebyly zjištěny nebezpečné dutiny, důlní díla ani podzemní prostory a nebylo nutné průzkum rozšiřovat na celé území mezi kostelem a arciděkanstvím. Bonusem průzkumu byly nalezené artefakty. Ty jsou dále laboratorně zpracovávány, evidovány a po ošetření poputují do některého z muzeí Středočeského kraje. Interiér kostela byl osazen sítí geodetických bodů pro průběžné měření deformací kostela. Tyto body umožňují dlouhodobé sledování poruch konstrukcí stěn a pilířů a ověří, zda statické zajištění chrámu přináší očekávaný výsledek. Nad barokními varhanami bylo vztyčeno ochranné lešení, aby zabránilo poškození vzácného nástroje při obnově narušených kleneb nad tímto prostorem. Severní lodi a presbytáři kostela bylo postaveno lešení za účelem výjmutí vitráží. Skleněné výplně se postupně odváží do restaurátorských ateliérů v Praze a Novém Boru. Restaurátoři vitráže rozebírají na jednotlivá sklíčka, vymývají, nahrazují poškozená a doplňují chybějící dekory. Po sestavení jsou odváženy zpět k osazení do kamenicky opravených ostění. Podobně pečlivě se přistupuje k dřevěným výplním, které byly demontovány a odvezeny do dílen k odbornému restaurování. V exteriéru pracují kameníci na obnově obvodového pláště, a to na severní straně kostela a na presbytáři. Proběhlo předběžné mechanické čištění, odstraňování ptačího trusu a náletové zeleně, následovalo celoplošné čištění tlakovou vodou, odsolení, pískování. Po odstranění spárování a betonových krust se provádí kompletní zpevnění kamene, doplnění dožilých kvádrů, ostění a řím s mušlovým vápencem. Závěrem je prováděna barevná retuš.
U některých vitrážových oken je třeba provést statické zajištění kružeb. V presbytáři bude nutné vyměnit kompletní degradované kružby, včetně svislých sloupků. Na severní straně lodi v sousedství vysoké věže byl objeven zazděný vstupní portál, který bude v rámci fasády obnoven a citlivě prezentován. Veškeré práce jsou prováděny pod restaurátorským a památkovým dohledem. Před tryskovou injektáží byl v místě domnělého, blíže neurčeného důlního díla proveden ověřovací průzkumný vrt, který vyvrátil existenci důlního díla v podloží a bylo možné přistoupit k podchycení základů tryskovou injektáží. Jedná se o technologii, kdy se do hloubkových vrtů pod vysokým tlakem rotujících trysek vstřikuje speciální směs, která v původní hornině postupně vytváří betonové pilíře. Takto vzniklo na 48 podzemních pilířů o hloubce až 10 metrů, od kterých odborníci očekávají zastavení vážných statických poruch jihovýchodní části kostela. Po dokončení tryskové injektáže se rozšířila stavba lešení kolem celého chrámu. Další práce na statickém zajištění a obnově kostela svatého Jakuba tak mohou pokračovat.